V knihovně Václava Havla pro vás každý měsíc připravujeme až 20 akcí bez vstupného. Každý měsíc až 20 rozhovorů, debat a vzdělávacích videí na havelchannel.cz. Spolupracujeme s více než 1000 učitelů napříč republikou. Pořádáme workshopy, výstavy, vydáváme knihy. Náš archiv čítá přes 60 000 obrazových a psaných dokumentů. Každý rok udělujeme cenu Václava Havla za lidská práva bojovníkům za svobodu z celého světa. Pomozte nám i vy udržovat odkaz Václava Havla živý a přispějte na naši činnost na www.havelnavždy.cz. Děkujeme. Jste tady v sále v Ostrovní ulici i vás, kteří se díváte na počítačích a obrazovkách. A dneska se budeme neúplně překvapivě bavit o volbách. O tom, co přineslo první kolo, což jsem myslel, že o tom se budeme bavit nejvíc, ale teď se myslím ukazuje, že daleko zajímavější bude, co přinese to druhé, nebo co nás čeká teďka v těch příštích dnech. A s kým to budeme probírat? S Jaroslavou Pospíšilovou, socioložkou z Fakulty sociálních věd, s Kristýnou Bašnou, socioložkou ze Sociologického ústavu a s Jaromírem Mazákem ze STEMu. Já jsem Tomáš Grolík z Respektu. Vítám vás tady a můžeme začít. Já začnu u vás, Jaroslavo. Takovou klasickou otázkou. Co vám přišlo nejzajímavější nebo pozoruhodný na sobotě? Na tom, jak to dopadlo? Na tom, co jsme se začali dozvídat od soboty od 14.05, nebo kdy začaly chodit první okrsky? A na tom, co bylo řečeno a co řečeno třeba nebylo? Na těch reakcích. Co vám prostě na tom dni a na tom výsledku přišlo zaznamenání hodný? Já, když jsem nad tím přemýšlela, tak vlastně už toho od té doby, zase přece jenom úterý, tak už toho bylo řečeno hodně o těch volbách. A spousta těch věcí vlastně nebyla až tak překvapivá. Určitě je asi na místě zmínit teda to množství vlastně agregovaných hlasů na těch dvou kandidátech. To je jako určitě překvapivý výsledek, to si nikdo netipoval, že se podaří takhle hodně na sebe stáhnout ty voliče oběma těm prvním kandidátům na prvních dvou místech. A když jsem nad tím přemýšlela ze svého profesního hlediska, jakožto politoložky, tak pro mě vlastně ze všeho nejvíc překvapivé bylo, jak je to nepředvídatelné pro nás pořád všechno. Jak si myslíme, že známe nějaké instituty, které demokracie používá a rozumíme jim a už víme, jak fungují. A vlastně, když je aplikujeme v jiné zemi, než odkud je známe, a v dalších a dalších volbách, tak vlastně ty voliči se s tím udělají zase něco jiného. A ten volební systém, mluvím teď asi teda konkrétně hlavně o tom volebním systému, jak se projevuje. A jak se chová vlastně jinak v každé zemi a i v každých konkrétních volbách. Kdy třeba ty principy, jak ten volební systém funguje v Senátu, protože tam používáme ten stejný systém, se nedají tak úplně aplikovat na ty prezidentské volby. Tam už to zase funguje nějak jinak. Takže vlastně to bylo pro mě asi to nejpřekvapivější, že, nebo ne nejpřekvapivější, ale pořád jako mě to nutí se to ptát, co s tou demokracií můžeme dělat, protože když se někde inspirujeme a bereme nějaké instituty, tak nikdy nemáme tu jistotu, že se budou chovat tak, jak my si myslíme, jak by se papírově měli chovat. Ale prostě to, jak s tím naloží ti lidé, kteří v té demokracii žijí, je prostě vždycky jedinečné. Lidi to kazí prostě. Tam bylo několik věcí, na které se doptám, ale ještě prvnu to kolečko. Co vás, Kristýno? Mě asi nejvíc překvapila nebo zaujala ta vysoká volební účast. Jak se strašně moc podařilo zmobilizovat voliče i původní nevoliče už v prvním kole. Že vlastně minulý volby se ta pořádná mobilizace podařila až v druhém kole. A teď máme už v prvním kole, což bylo opravdu překvapivé. Překvapilo mě přesně, jak říkala Jarka, že se zmobilizovali hlavně na podporu těch dvou prvních kandidátů. Čekala jsem tu podporu trochu rozvrstvenější.
A také, co mě překvapilo, bylo to, že když se člověk podíval na ty data podrobnějiš a na to, co dělali potom ty sociologické agentury za analýzy, tak mě právě překvapilo, že se hodně zmobilizovali i nevoliči, že? A to speciálně u Babiše, že vlastně Babiš, jestli dobře pamatuju, měl přibližně 250 000 lidí, kteří nevolili v předchozích volbách a teď ho přišli podpořit už v tom prvním kole. U Petra Pavla tahle podpora taky byla, ale byla třikrát menší. Takže Babišovi se opravdu podařila ta mobilizace už teď a to mě opravdu hodně překvapilo. A stejná otázka na vás. A ještě prosím, začneme od vás to druhé kolečko. Čím to bylo, že těch 70, víc než 70% dostali ti dva první kandidáti? Podle vás, pak se zase zeptáme vás. No tak za nás nejpozoruhodnější. Takhle, naše hlavní predikce ohledně voleb zcela vyšla. A to bylo, že volby dopadnou určitě úplně jinak, než si myslíme a očekáváme. To se naplňuje celkem vždycky. Já teď možná jenom na úvod řeknu, že modely, který STEM dělá a ostatní agentury dělají, tak vždycky se snaží zachytit nějaké to rozložení sil v ten daný moment. To znamená, ty naše nejaktuálnější poslední modely před volbami, to byl sběr dat někdy 2. až 4. ledna, tak vlastně se nesnažili o to zachytit, co se stane v těch posledních 10 dnech kampaně. A to, že tam nějaká dynamika bude, to jsme celkem čekali. Na druhou stranu to, že opravdu tam dojde k tomu, a to už odpovídám na tu druhou část otázky, že vlastně skoro všichni ti voliči, kteří se rozmýšleli mezi Petrem Pavlem a Danuší Nerudovou, tak nakonec půjdou za Petrem Pavlem. To znamená, že tam bude opravdu hodně silný ten efekt toho předpokládaného vítěze, ten takzvaný bandwagon efekt, kdy vlastně ti voliči chtějí jít s tím vítězem. A nebo možná to byl i nějaký strategický moment, kdy chtěli prostě podpořit toho kandidáta, o kterém si mysleli, že postoupí. Tak to bylo jedno velké překvapení. Oni vlastně v součtu potom ty hlasy Petra Pavla a Danuše Nerudové nebyly až tak daleko od toho součtu, co jim predikovali naše modely třeba ze začátku toho ledna. My jsme říkali, že oni budou v součtu 27 plus 24, což je 51, a nakonec měli teda 35 a něco plus 14, takže nějakých 49. Jo. Takže tam to vlastně bylo asi především o tom přelití těch hlasů. A k tomu přišel ten vlastně nečekaně velmi vysoký výsledek Andreje Babiše, kdy vlastně on si sáhl skoro až na ten potenciál, který jsme u něj vnímali, což bylo dáno tím, co už zmínila Kristýna, tou schopností zmobilizovat určitou část nevoličů. A myslíme si, že se tam promítnul prostě ten jakoby Babišův zlatý týden, kdy prostě on nejdřív odstoupil ze středu a potom byl zproštěn obžaloby. Do toho všeho ještě Jaroslav Bašta do té míry, co to může soudit, nepodal až tak přesvědčivý výkon v těch debatách, takže to vlastně otevřelo dveře Babišovi, aby část jeho voličů taky přetáhl. Kristýno, něco k tomu? Něco k tomu, tak... Mě taky zaujala to, že se vlastně lidi rozhodli jít spíš pro Petra Pavla, než pro Danuši Nerudovou. To jsem zas tak jako nečekala. Čekala jsem, že se to přilije, ale ne až v takové míře. A tam byly samozřejmě mnoho faktorů, proč se to stalo. Ale myslím si, že jeden z hlavních byl ten, že se vlastně ty voliči nebyly rozhodnutí, že se rozhodovali na poslední chvíli. A z začátku to mohlo vypadat, že Danuši Nerudová bude taková druhá Čaputová, o čemž ale nepřesvědčila, si myslím, v těch debatách a i v těch svých problémech, které měla. Takže myslím, že na poslední chvíli se ty nerozhodlí voliči, kterých si myslím, že byla většina, rozhodli jít spíš za tím Petrem Pavlem. A já jsem toho moc nenechala. Vůbec nevadí, otázek je celá řada. Ta vysoká účast. Jasně, před 5 lety všichni si po druhém kole říkali, že prostě se Miloši Zemanovi podařilo hrozný majstrštych, přišlo 66% lidí, to nikdy nepřišlo. A teď v prvním kole přišlo 69%. Takže by mě, a jak jste říkali, velká většina z těch, kteří běžně nechodí, tak přišli volit Andreje Babiše. Takže ta důležitá otázka, nebo ta otázka, která si do značné míry rozhodne, to druhé kolo. Andrej Babiš musí přilákat ještě nějaké nové, nebo z části. Aspoň pár by se mu určitě bez pochyby hodilo. A je to možné? Je možné, že prostě přijde ještě víc lidí? Je to vůbec jako reálná? No tak samozřejmě to je reálná, můžou přijít úplně všichni, ale do jaké míry jako je reálné, že ta účast bude třeba 74%? To je jedna věc, která mě zajímala, co se to myslíte. A druhá je, že to jsme se o trochu víc dozvěděli o tom, čím Andrej Babiš okouzluje ty své spoluobčany.
po těch 8 letech, které prostě jako nejsou neproblematické. Andrej Babiš často nepodává úplně estetický výkon, jako dobrý. Prostě je to jako fakt specifický politik, který jako není hladionký, hezký, nelíbí se, nemůže se líbit všem a ani nelíbí. Takže v čem je to kouzlo? Co jsme zjistili teďka v těchto volbách navíc o tom, čím tak jako přitahuje tolik, vlastně tolik lidí, že přesně atakuje potenciál. Skoro vyčerpá, skoro celý, což prostě se vlastně nepodaří nikdy nikomu. Připomínku. Ano. Panu redaktorovi vůbec nerozumíme, jo. Pardon. Trochu si pokočáte, že se povám, že pardon, pardon. Budu směřovat k vám. A ta otázka byla hrozně dlouhá, tak až tu další budu směřovat k vám. Tak prosím. Tak já, jestli začnu teda tou volební účastí. Jo. Vlastně teda ta odpověď vůbec nebude jednoduchá, a nebo vlastně bude úplně strašně jednoduchá, my to nevíme. My prostě nemáme tu křišťálovou kouli, nemůžeme se podívat a předpovídat, kolik lidí se ještě rozhodne k těm volbám přijít. Protože všichni jsme byli, myslím, upřímně šokováni tou volební účastí. Nehledě na to, že samozřejmě neplatili ty predikce, to je právě to, co jsem říkala. Vždycky to bylo tak, že vysoká volební účast znamenala, že bychom očekávali, že se dobře povede kandidátům pravice, nebo když to tedy řeknu, jako toho demokratičtějšího bloku, tak jak to teda teďko nazýváme. A vlastně se ukázalo, že už teda to bylo vidět v minulých sněmovních volbách, že ta zvýšená volební účast v současné době, nebo i v těch předchozích prezidentských volbách, začíná nahrávat těm hodně vyhraněným kontroverzním kandidátům, kteří na sebe dokážou připoutat pozornost právě lidí, kteří normálně k volbám vůbec nechodí. A jsou to ale lidé právě z těch vyloučených regionů, kteří se cítí odstrčení, mají pocit, že nikdo jim nerozumí, nikdo nemluví jejich hlasem a dokáže to Miloš Zeman nebo teďko Andrej Babiš. Čím to je, že zrovna Andrej Babiš dokáže mluvit jazykem, který mají pocit ti lidé, že je jako jejich? To je pro mě taky obrovská otázka. Jestli je to tím, že si opravdu oblíkne ten svetr a vaří si smaženici z domácích vajíček. To určitě nějakou roli hraje. Ten marketing má perfektně propracovaný. To se mu určitě nedá upřít. Nicméně je to hlavně ta retorika toho anti-establishmentu, kdy on prostě neustále opakuje, že není politikem, už teďko se ho ptali v nějakém rozhovoru, jestli už se konečně cítí být politikem po tolika letech v politice, a on řekl, že vlastně ještě tak úplně ne, a pořád se snaží tvářit, že je jedním z nás, jedním z normálních lidí, a ty politici jsou ti špatní a ta politika je ta špína a on jediný, který pro ty lidi doopravdy pracuje. A oni mu to věří. Takže k těm volbám přijdou a dokážou ti to lidé i za pomoci možná neúplně čistých a taktik se zmobilizovat a přijít tam ten hlas hodit pro Andreje Babiše. Kristýno, přijde víc lidí a co je šarm A a B? Já myslím, že víc lidí už přijít nemůže. Co jsem viděla ty analýzy, tak nepřišlo k volbám jenom 5% voličů, co volili ANO, což je 95% účast minulých voličů. Ano, to je úplně famózní teda za mě. Takže já si myslím, že víc voličů, co by volilo pro Andreje Babiše, už asi k volbám přijít nemůže za mě. Že spíš jako se bude hrát o to, kolik přijde voličů, kolik spíš voličů zůstane doma. Takže jestli právě ty voliči toho Petra Pavla spíš si řeknou, že to nemá smysl a zůstanou doma, tak tam se bude hrát si myslím spíš o tohle, než jestli ještě se dokáže Andrej Babiš někoho zmobilizovat. A co se týče toho šarmu, tak já si myslím, že má ten dobrý marketing a že lidem doopravdy si myslím pomoh z toho důvodu, že měl štěstí, že byl prostě v konjunktuře a že těm lidem se zároveň začalo dařit líp.
Takže si to jakoby tak trošku jako dá propojit s tím, že ta jeho vláda byla úspěšná v nějakým jakoby nějaký části nebo v nějakém vnímání části populace. Takže si myslím, že to je kombinace toho štěstí a dobrého marketingu, že lidi si myslí, že Andrej Babiš opravdu pomáhá lidem. A samozřejmě důchodcům poslal 5 000 korun. To je bez debat. Jaromíre. No, my jsme měli velmi vysokou volební účast v těch 90. letech, že? V 98. roce přes 70%. A potom přišla opoziční smlouva a ta účast šla po 60%. Jo? A to bylo vlastně obrovský zemětřesení v důvěře voličů, v jejich ochotě chodit volit. A v tomhle tom si myslím, Matouš, asi někdo řekl přede mnou, že Andrej Babiš prostě měl pravdu, když sám sebe označil za dítě Zemana Klause a té opoziční smlouvy. Jo? Že vlastně z nějakého pocitu lidí, že ta politika tehdejší je zklamala, že došlo k nějakému odtržení politiky, možná to byla nějaká přezíravost, takový ten klausovský étos, že vlastně jakoby voliči teda se můžou vyjádřit v těch volbách jednou za ty 4 roky, ale vlastně jako jinak by nějak moc se účastnit neměli a měli by to teda nechat na ty zvolené politiky, tak najednou prostě přichází ta vlna populismu, která byla nejdřív taková trochu rozčištěná a potom Andreji Babišovi se jí podařilo jí vlastně profesionalizovat. Pan Andrej Babiš byl vlastně první, kdo začal ten populismus dělat tak nějak jako promyšleně, metodicky, měl na to prostě týmy odborníků, kteří mu s tím radili a myslím si, že tam byl začátek toho jeho kouzla, kdy prostě to byl ten marketing, co zmiňovala vlastně Kristýna. A pak ta druhá noha nepochybně byla ta konjunktura. On vlastně dokázal, on vlastně měl to štěstí, že vládl opravdu v době jako výjimečného růstu, kdy mohl zároveň mazat deficity státního rozpočtu a zároveň prostě plnit sliby, které předchozí vlády jakoby nebyly schopný plnit. A to nebylo možná jenom kvůli tomu, že by prostě neměli dostatečný růst, ale nedali to tomu tu prioritu, ale najednou Andrej Babiš skutečně přidával učitelům, jak se o tom dlouho nemluvilo, najednou Andrej Babiš začal jakoby zvedat důchody a dal vlastně jakoby řadu kroků, který si myslím, že mohli ty jeho voliče oslovovat, ale byla to i prostě ta čistá vlna toho ekonomického růstu, kdy prostě vždycky historicky to víme prostě ze všech politologických výzkumů, sociologických, že vládnout v době ekonomického růstu je vždycky lepší, než vládnout v době krize a ekonomického propadu. To, že potom vlastně přišel covid, kdy se zdálo, že to prostě Andreje Babiše srazilo na kolena, tak to, že se z toho vlastně takhle jako rychle celkem vylízal a přesvědčil ty voliče, kteří třeba kvůli tomu o něm pochybovali, to bylo, to je pro mě vlastně taky jako až překvapivě rychlý postavení se zase na nohy. Ale to jeho kouzlo, jak jste to vlastně nazval, tak to tady prostě je a tyhle volby to jenom potvrdili. No. Jo, ta skutečnost, že on vlastně má skoro o 500 000 víc hlasů dostal než hnutí ANO, to je prostě, jako tam je strašně vidět ta síla té jeho osobnosti a jak on dokáže ty voliče tahnout. Jinak možná ještě jenom krátká poznámka. V těch vlastně médiích se občas objevovalo, nebo objevuje se to naše číslo, které bylo vysíláno na Primě hned vlastně při tom sčítání, že odhadujeme nějaký zhruba náskok 500 000 hlasů Petra Pavla před Andrejem Babišem na základě toho, jak deklarovali voliči vlastně ve výzkumech ostatních kandidátů, že budou hlasovat. Jo, já bych možná tady to číslo maličko relativizoval, protože ty naše odhady ty vlastně byly bezprostředně po tom, co se sečetly hlasy a vycházely z toho, že my jsme třeba počítali, že s těmi 24% voličů Danuše Nerudové. Samozřejmě pokud ale potom nastalo v té koncovce té kampaně, došlo k tomu odlivu, tak ti voliči, kteří přešli od Danuše Nerudové k Petrovi Pavlovi, byli nejspíš ti, kteří jakoby zvažovali už předtím i hodně toho Petra Pavla. To znamená z těch 14%, kteří vlastně zůstali u Danuše Nerudové, tak je možné, že prostě ten příklon k Petru Pavlovi bude nižším podílem, než jak jsme to modelovali z těch výzkumů. Jo? Takže tam si myslím osobně, že třeba ten jakoby, vlastně jakoby odhad bezprostředně po tom sečtení hlasů, že by do druhého kola mohl mít 10% bodů náskok Petr Pavel, tak si myslím, že ten náskok ve skutečnosti není tak velký a v tomhle tom smyslu, že by nás mohla jakoby čekat vlastně napínavější potom to druhé kolo. To je samozřejmě kampaň před tím druhým kolem, tomu se dostaneme, ale ještě než do toho zabředneme, tak by mě zajímalo, jak jste viděli to první kolo, kampaň předtím, jaká byla?
A co řekla o tom, jak umíme kampaňovat, jaký kondici je naše demokracie a naše schopnost přesvědčovat spoluobčany nějakým jako čistým, kultivovaným nebo naopak způsobem? Jaká byla ta kampaň před prvním kolem? Byla dobrá, byla férová, byla kultivovaná, čistá, nebo se nějak nelišila od toho, co známe, ať už z prezidentské volby, ale i z těch jiných voleb? Přece jenom je to pořád politický soupeření, který má nějaký pravidla, který se neliší. Tak je to slovo. Já myslím, že bylo hezky vidět, že ta společnost zraje. A asi si i zvyká na ten volební systém, na to, jak vlastně byla to třetí volba. A ono se v těch poučkách říká, že ty třetí volby jsou vlastně ty, kdy už jak kandidáti, tak ti voliči už trochu víc vědí, co od toho očekávat, jak to bude probíhat. A myslím si, že to bylo vidět, že ta kampaň byla relativně víc profesionální. U těch kandidátů, kteří nebyli tak moc vidět. Ta kampaň byla... Pavla Fischera nebo Marka Fischera nebo... Myslím, nebo to, že se nám vlastně vyprofilovali dva poměrně silní protikandidáti, když nepočítám toho Andreje Babiše, který je zkušený politik s dobrou marketingovou podporou, tak ale vlastně vznikly dva další kandidáti, což jsme v těch předchozích volbách neměli. Vždycky byl jeden takový jako silnější a i když potom podle těch procentuálních výsledků v těch volbách to tak nevypadalo, ale myslím si, že ten dojem celkový na ty voliče byl takový, že byl jako vždycky ten spíš jako jenom jeden ten dominantní. Ale teď jsme většinu té kampaně viděli, že byli teda opravdu tři kandidáti, kteří byli vnímáni jako relativně rovnocení a ti měli vlastně jako ty největší šance. A myslím si, že ta kampaň probíhala poměrně korektně a mě osobně překvapilo, že jak dobře se Andreji Babišovi dařilo držet ten obraz toho kultivovaného kandidáta, klidného, opravdu se ani moc nerozčiloval, což jako myslím, že byl od něj opravdu velký jako výkon. Když normálně vidíme ty jeho výstupy, on prostě je to emotivní člověk a pro něj si myslím, že to bylo velmi náročné. Taky se účastnil jenom jedné debaty, ne všech, ale i v té debatě ten výkon, který podal, byl poměrně kultivovaný, klidný a myslím si, že opravdu jsme zažili jako takovou hezkou kampaň. Jo, děkuju. Kristýno? No, jako mě ta kampaň přišla taková standardní, ne nějak extra divoká, to si myslím, že zažijeme až teď v tom druhém kole, že to začne být takový trošku ostřejší, teda možná hodně, ne trošku. A já myslím, že to bylo prostě tím, že... Samozřejmě ten, který mohl být nekultivovaný, Andrej Babiš, věděl, že se do druhého kola dostane určitě, takže ten hlavní boj nastane až v tom druhém kole. A co se mi třeba líbilo novýho na téhle kampani, bylo to, že samozřejmě sociální sítě se používaly vždycky, ale jak vlastně ta Danuše Nerudová se snažila hodně zacílit na tu mládež, tak začala používat i Instagram a Reel, jak se to jmenuje? TikTok? Be Real. A což bylo vlastně úplně poprvé. A tak se mi líbilo, že se to začíná už rozšiřovat. Používají nové média, že se fakt hodně zaměřuje na tu mládež, což tady jsme dřív neměli. Samozřejmě se jí to asi úplně nevyplatilo, protože ty prvovoliči nejsou úplně ty, kteří by chodili vždycky k volbám a kteří by byli hodně disciplinovaní, ale líbilo se mi, že ta kampaň se takhle jakoby rozšířila i na další skupiny voličů. No já o tom uvažuji. Já zase se nepovažuji za nějakého jakoby odborníka na kampaně. Jo. Já je tak sleduju, protože mám pocit, že když jsem ten analytik a věnuju se těm datům, tak bych měl aspoň trošku tušit i co se děje v té kampani. Ale jak jste občan? Působilo to na mě jako na občana, že tam bylo znát, že ti kandidáti, a teď hlavně myslím ti bez té politické zkušenosti, tak přece jenom už líp rozuměli tomu, že aby mohli vyhrát prezidentské volby, tak musí prostě přesvědčit ne nějakou svoji skupinu voličů, ale víc než tu polovinu, aby mohli vyhrát druhý kolo.
Takže jsem to vnímal třeba u Danuše Nerudové v tom, že ona se snažila cílit na voličské skupiny, přestože je odbornice ekonomka, přestože se chce dívat na nějaká dlouhodobá témata, nějaká vize do budoucna, třeba řešení klimatických změn. Zároveň tam byl hodně velký akcent v těch jejich vlastně v debatách a v tom, co říkala, na nějaká sociální témata. Hodně se snažila oslovat mladé lidi, hodně se snažila cílit na třeba jakoby i skrze nějaká témata progresivní nebo liberální. Jo, to, že možná vlastně v tom součtu potom se jí nepodařilo vlastně ze všech těch cílových skupin ty lidi dostat, to je druhá věc, ale to širokouhlý nebo širokospektrální cílení, to si myslím, že tam bylo patrný. To, co mě ještě hodně překvapilo osobně, je, jakým způsobem vedl kampaň Andrej Babiš. Já když vstoupil do té volby, když řekl, že teda kandidovat bude, navzdory tomu, že všechny ty výzkumy říkali a vlastně do teďka říkají, že zas tak moc velkou šanci stát se prezidentem nemá, tak jsem to hodně vnímal od něj jako taktický krok, že chce být vidět, chce si vytvořit prostor pro to, aby vlastně aktivně kritizoval vládu a aby vlastně se stal, nebo ještě posílil tu svoji pozici toho vlastně hlavního kritika vlády. A on to zase tak moc nedělal. Samozřejmě to byla ta linka té jeho kampaně, ale on ani nechodil do diskuzí, aby vlastně využil ten prostor, který mohl mít a aby mohl být vidět. A naopak, jak se sečetly hlasy, a teď možná už předbíhám, protože už jako druhé kolo kampaně, tak hned odpálil ten svůj proslov, který dal najevo, že teda povede pravděpodobně poměrně jako agresivní kampaň v tom druhém kole a že to asi teda myslí vážně s tím, že se jako ten jeho tým a ta jeho kampaň bude soustředit především teď na tu část před druhým kolem a že prostě chce ty volby asi vyhrát. No. To je teď jako nějaké moje občanské pozorování. Podle všeho se prezidentem skutečně stát chce. To je pravda. A když jsem před chvilkou řekl, že asi Andrej Babiš měl lovit nějaké nové voliče, tak Kristýna se tak zachmuřila, že to nejde, to už je proti fyzikálním zákonům, že to už není možné sehnat nějaké další. Tak a to nám asi hodně, ale ta otázka, co má Andrej Babiš dělat, tak nám samozřejmě asi hodně napoví o tom, co se bude teď dít. Ono už je to trochu kliše, které jsem bez pochyby taky já ve své práci už několikrát použil, že nás čeká hodně tvrdý souboj, hodně ostrá kampaň, bude to hodně ošklivé. Vlastně sám nevím, co si pod tím přesně představit. Takže co teď musí Andrej Babiš udělat, aby vyhrál? Co musí udělat? Co musí změnit v tom, jak je to nastavené? A Petr Pavel, jasně, ten náskok asi není tak velký, jako se říká, jak jste říkal, Romíre, ale nějaký má. Přeci jenom kandidáti, kteří mají dohromady 20% hlasů, řekli, my s vámi budeme jezdit na náměstí, my s vámi prostě, naši dobrovolníci jsou vám k dispozici. To jako je jistý vklad, to prostě nějaký náskok je. Jak je velký, jasně, to je otázka. Takže Andrej Babiš něco musí udělat. Takže co je to, co musí udělat, aby to prostě dopadlo 52-48 pro něj? Kristýno. Mu tady budeme radit. To ne, rozhodně neraďte, ale ono těch variant není zase tak moc. Ne, já si myslím, jak jsem říkala, že musí přesvědčit prostě voliče ostatních kandidátů, že nemají přijít k volbám. To je podle mě jediná jeho šance, jak vyhrát volby. Co jsme viděli v minulých volby, tak vlastně Zemanovi se to docela podařilo. Samozřejmě teď má Petr Pavel lepší výchozí pozici, ale není úplně ideální. Ale minule se to podařilo, takže se mu to podařit si myslím klidně může. Ono hodně záleží právě na tom, jaká bude ta podpora těch protikandidátů. Vlastně minulý volby, jestli si pamatujete, ta podpora od těch kandidátů, kteří nevyhráli, nebo kteří se nedostali do druhého kola, byla taková trošku vlažnější. Dobře si pamatuju Fischera, který mu trvalo, než ho podpořil. A taky si pamatuju jeho voliče Fischera, který vlastně byli z toho takový trošku zmatený a opravdu nevěděli, jestli ho volit nebo nevolit. Takže on tímto si myslím ztratil hodně těch voličů. Tohle je podle mě velká změna oproti letošním volbám, kdy ty kandidáti, kteří nevyhráli, tak okamžitě tu podporu slíbili. A nejenom formální podporu, ale slíbili vlastně aktivní podporu. Právě, že s ním budou jezdit a tak, že vlastně spolkli to, že nevyhráli, že vlastně to bylo pro ně ta prohra. A okamžitě řekli, že ho podpoří. Takže v tomhle má Babiš zase trošku větší problém, než měl Zeman minulý volby. Takže to pro něj bude určitě větší boj, než byl pro Zemana, si myslím. Jo, absolutní souhlas. Tohle si myslím, že je hodně důležitá věc,
která vlastně směřuje ještě k té předchozí nebo předchozí otázce o tom, jako kam se posouvá vlastně to kampaňování v Česku, tak to, že ti kandidáti takhle jednoznačně bez otálení vlastně vyjádřili tu podporu tomu kandidátovi, kterého chtěli teda podpořit, tak to si myslím, že je vlastně jakoby velká změna. No. Jinak si myslím, že Andrej Babiš prostě nemá šanci vyhrát, pokud se nesejde opravdu několik fakturů najednou. A to je ještě nějaká dodatečná mobilizace. Opravdu jakoby ještě se snažit prostě vymačknout z těch regionů, který třeba teď můžou být ty lidi jakoby posílený tím, že se jim podařilo dát tomu Andrejovi, těho podporovatele, takový výsledek, tak jakoby pokusit se ještě nějaký lidi tam prostě z těch míst dostat. Potom přece jenom se bojuje o ty voliče Jaroslava Bašty. Jo. Nakonec jich je míň, než asi Andrej Babiš čekal. Myslím si, že ta jeho kampaň, podle toho, jak odstartovala, tak asi chtěla primárně právě dosáhnout toho, aby co nejvíc z nich opravdu přesvědčil, že teda ho mají taky volit a že mu mají třeba odpustit ten covid nebo prostě to, co mu jakoby nemohli odpustit. A přiklonit se k němu. Ono jich teď není sice tolik, ale pořád jich není tak málo. Jo? Je to prostě, kolik to je, 230 tisíc lidí nebo 250 tisíc lidí. Takže si myslím, že to je další věc. Prostě přesvědčit co nejvíc z voličů Jaroslava Bašty. A třetí věc je přesně to, co říkala Kristýna. No? Vlastně jakoby zasít nějakou pochybnost mezi ty voliče. Jednak Petra Pavla, ale to si myslím, že už bude hodně těžké, ale především vlastně těch ostatních kandidátů, že prostě, aby si udrželi nějakou jakoby svoji, jakoby, nevím, čistotu voličskou, takže by to tomu Petrovi Pavlovi hodit neměli a měli by radši zůstat doma, protože Petr Pavel je. A teď jakoby si tam dosadil, aby si tam ten volič dosadil to, co mu nejvíc vadí. Jo? Že je prostě zpřízněný se současnou vládou. Tak to může odradit některý voliče ostatních třeba levicově zaměřen voliče. Nebo že je prostě ten komunista a že tam prostě přesto nejde vlak a radši zůstanu sedět doma a volit ho nebudu. Takže si myslím, že vlastně rozesívání těchto těch pochybností a potom ty dvě věci, co jsem říkal předtím. No. Jako, a musí to být ta souhra vlastně a to je jediný, kde si myslím, že je nějaká malá šance pro něj. Jaroslavu, také absolutní souhlas? Absolutní, určitě. No, já spíš jsem, vlastně jsem si říkala ten večer přesně jako, když se to sečetlo ty hlasy, tak jsem tak na to tak koukala a přemýšlela jsem, kde teda Andrej Babiš ještě může ty voliče brát, což opravdu ty periferní oblasti, tam sice kolegové upozorňovali, že jsou nižší volební účasti pořád, že tam v Ústeckém kraji, Karlovarském se ta volební účast pohybuje někde kolem 50%, není na těch 70%, co byla v Praze. Ale v některých těch jako úplně těch okrajových oblastech, kde se před 5 lety dařilo Miloši Zemanovi zmobilizovat voliče. Takže jakýsi drobný potenciál tam možná ještě je, ale už ne moc velký, protože na tyhle oblasti i 50% je hodně vysoká účast. Protože tam opravdu se pohybuje třeba kolem 20% někdy v nějakých těch úplně nejzapadlejších vesničkách, takže si myslím, že ten potenciál pro mobilizaci nových voličů je opravdu velice nízký a ta schizofrenní situace, do které se Andrej Babiš teďko dostal, je podle mě nezávidění hodná pro jeho marketéry, protože on, aby si udržel ty voliče, které má z toho prvního kola, tak vlastně by si měl ale ty voliče, kteří nejsou jako to silné, to tvrdé jádro, ano, ty, které dokázal přilákat právě třeba, on přilákal i některé voliče od Danuše Nerudové, kteří si nebyli jistí a tak. A vlastně třeba ten osvobozující rozsudek jim definitivně rozvázal ruce a ten hlas mu tam hodili. Ale bylo to dáno i tou jeho vlídnější tváří v té kampani. A to on by si měl ideálně udržet, aby aby ty lidi neodradil, aby mu to hodili i v druhém kole. Ale na druhou stranu potřebuje k sobě získat ten zbytek těch voličů Jaroslava Bašty a zbytek těch protestních voličů, kteří ještě by teda případně mohli přijít. Takže vlastně nás, myslím si, čeká kampaň takového Jekylla a Hyda. Že, a já myslím, že už to trochu vidíme, že na jednu stranu polepili Republiku billboardy, které opravdu, myslím si, že s pozitivní kampaní nemají nic společného. Ale na druhou stranu Andrej Babiš na svém Facebooku vlastně se tváří, jakože je mu to strašně líto, jak teďko se vzedmula ta vlna urážek proti jeho voličům a on voliče nerozlišuje na špatné a dobré. Takže on se jako snaží v
v tomhletom balancovat a má to jako velice těžké a je to poměrně opravdu jako kampaň Jekyll a Hyde, já jsem zvědavá, jak to dopadne. To jsem se právě chtěla zeptat, protože přesně tak, Andrej Babiš poslední měsíc mluvil takým nižším hlasem a tak se usmíval a pomáhal a v sobotu do hlase vyskočil hlas o oktávu výš, hodinu mluvil, stihl říct, že Pavel je Putin. To nebyl ten člověk, kterého chtěl asi, aby voliči viděli. Tak mě právě zajímalo, abys to zodpověděla, jestli to vlastně bylo úplně jedno, co dělal před tím prvním kolem. Protože i kdyby chodil po hlavě, tak dostane pořád to stejné číslo a teď je to důležité. A nebo není, nebo prostě skutečně těch 35% bylo výsledkem toho, že bylo trochu jiný, měl prostě ten rolák, ty billboardy byly takové hezké, takové milé, takže to tak bylo. Já si myslím, že přilákal i část voličů, kteří by ho normálně nevolili. Jo. Kdyby to byl opravdu jenom ten starý Andrej Babiš, kterého známe, myslím si, že tímhletím opravdu dokázal přilákat část nějakých těch středových voličů, kteří si nebyli jistí. A o ty by ale neměl přijít, pokud chce vyhrát. Jasně. A tím jsem se trochu dostal k negativní kampani. A já vím, že tahle otázka je celá složitá. Ale už jich za sebou pár máme. Docela hodně. A tak by mě zajímalo, asi nemusíte říct nějaké úplně jako závěry, úplně jasné, ale co o nich víme, jak v Česku fungují, kdy fungují a taky. A teď nejde o to, jestli jim obrání Petr Pavel nebo ne, to nemusíme tady jako jim radit. Ale vlastně je to zajímavá otázka, jak se dá negativní kampani bránit. Protože třeba před 5 lety to pan Drahoš prostě nezvládl, prohrál to i z částí kvůli tomu. A bylo to asi trochu tím, jak on tu kampaň vedl, že to byl člověk, kterého prostě rozhodilo to, že mu lidi řekli, teď nemáte dioptrie v brýlích. A on vlastně nevěděl, jak si má naložit tady s tou výtkou, že má falešné brýle, což je trochu hloupost, kterou by asi třeba silný kandidát dokázal nějakým způsobem říct pro boha živého, o čem se to bavíme. A tak za jakých okolností v Česku funguje negativní kampaň? A jak se dá... za jakých ne? Co se dá prostě dělat proti tomu, kdy někdo prostě začne 14 dní, 3 týdny se vás snažit prostě jenom z části lžemi a z části neúplně lžemi, ale takovými jako dobře vyslovenými výroky pošpinit. Dokážete k tomu něco říct? Když je možná, že ne, je to opravdu jako věřím, že, nebo chápu, že je to trošku taková mystická otázka zatím ještě. Tak já myslím, že si nevybavuju příklad toho, kdyby se objevila nějaká silná negativní kampaň a ten, kdo se stal jejím cílem, tak si s ní vlastně nějak jakoby efektivně dobře poradil, že by nějak jako dobře obrátil s nějakou jako elegancí a nestratil na tom. Což je smutná zpráva, jo? Vlastně to jakoby jinými slovy říká, že vlastně ty efektivní, že ty negativní kampaně se zdá, že docela fungují. Myslím si, že to bylo třeba vidět hodně u negativní kampaně proti Pirátům před posledními volbami do sněmovny. Co proti tomu dělat teda, když zatím to vlastně jako žádný ten volební tým nevymyslel, tak na to se úplně necítím kvalifikovaný. Je to vlastně jakoby hodně tenký led. Taková nějaká možná jakoby banální rada by byla reagovat na ty věci velmi rychle, protože ta kampaně je prostě krátká, ty informace se šíří a je potřeba, aby hned vlastně docházelo k nějakému rozptylování, ale to je taková jako rada, já nevím, jestli to vlastně bude fungovat, jo, protože stejně to, že člověk reaguje rychle, neznamená, že se to dostane všude tam, kam se jako už dostala ta nepravda nebo ta pomluva. Ale asi bych šel tuhle cestou reagovat velmi jakoby jednoznačně právě a zároveň a jako možná jako důstojně je to dobrý slovo, jo, jako by třeba zvládnout ty dioptrie s nějakým jakoby s nějakou grácí, nechat se tím rozhodit, ale víc asi nedokážu říct, no. Dá se to můžete doplnit? No, mně přijde, že bychom se taky měli bavit o tom, že ta negativní kampaň by taky měla mít nějaký hranice. Že jako mně přijde, že někdy to už hraničí třeba s šířením poplašné zprávy, že bychom měli prostě nějakým způsobem to omezit. Jako říkat, že někdo vám chce tahat imigranty do bytu, je prostě... Mně to přijde jako, že fakt se můžou lidi potom bát, když tomu věří. A že to je trošku přes čáru. To oni se taky hodně bojí. No právě, no. Tu hranici určí. No právě. No oni určí soud a oni určí rok poté. A je to víceméně jedno. No ale zase pro další tu kampaň by to mohlo být jako dobrý. Že ta negativní kampaň má hodně velký efekt, ale pokud je prostě založená takhle na těch prostě
Já si myslím, že to jako není úplně podle práva to dělat, nebo jako není to jako správný, tak si myslím, že by se to možná nějak řešit mělo. Já nevím. To určitě není jako podle práva, ale na druhou stranu přesně oni hrajou na to, že ta... to zpoždění toho soudu určitě může někdo, kdo je teďko obětí nějakých, vlastně to se může kvalifikovat jako pomluva a může to zkusit dát k soudu, ale přesně ty soudy mají nějaký doběh a ta kampaň už se mezi tím rozhodne a už to je vlastně jedno, to už se nedá vrátit. Já si myslím, že bohužel té negativní kampani se úplně neubráníme a nastavovat jí mantinely je spíš otázkou politické kultury než, než soudů. To si myslím, že opravdu nedokážeme nějak zregulovat. A je to asi o nás, kam jsme ochotní to nechat zajít i my jako voliči. Jak moc na tohle uslyšíme, jak moc budeme ochotní té negativní kampani podléhat, ale vidíme, že ta kampaň je efektivní i v o dost zkušenějších demokraciích, než je ta naše. A je to fenomén, se kterým se musíme nějak popasovat a ten recept se asi teprve hledá. Hmm. Ono ještě další věc je, že tu negativní kampaň vždycky nevede ten jeden kandidát proti druhému, ale může to být nějaká třetí osoba, strana, někdo jako skrytej, kdo to začne šířit. A tam si myslím, že to opravdu to, co říkala Jaroslava, že je vlastně jako přesný, no. Že to je i trošku nějaký apel na nás jako na voliče. V české kultuře je oblíben takový torčení, já jsem někde říkal to na každém šprochu pravdy trochu. A to si myslím, že třeba dává nějaký smysl, pokud lidi žijou prostě v malé komunitě, kde je jasný, kdo co řekl, a když se ukáže, že to byla lež, tak se mu to prostě vrátí a nevyplatí se mu to. Ale dneska v takovém světě nežijeme. Dneska prostě žijeme ve světě, kde jsou různý informační kanály, kde ty věci se můžou, kde se můžou šířit prostě pomluvy, nepravdy, ať už to je na sociálních sítích nebo v řetězových e-mailech. A myslím si, že bychom se měli naučit toho, že tohle jako není dobrý kompas pro život a to na každém šprochu pravdy trochu, ale že bychom měli vlastně kritičtěji přistupovat k tomu, co se k nám dostane a nepřijímat to tak rychle, jakoby počkat si na to, co teda na to řekne ta protistrana, nějak se o tom dá zajímat, ale je to poměrně teda vysoký nárok na ty voliče. No. Práce na 50 let, minimálně. Když to odkočíme od tohle tématu, tak před tím prvním kolem se odehrály takové jako líté boje mezi fanoušky Petra Pavla a Danuše Nerudové. Mám pocit, že to byly líté boje. Možná mě opravíte, byly to úplně standardní boje, ale mně přišly, že, jako, že tam panou docela velký emoce. Což mě vlastně přišlo docela pozoruhodný, protože v případě, že fanoušci Andreje Babiše se za něho prostě spadnou prostě v boji beze všeho, se dá v celku pochopit, on tady už je dlouho, je to politik, kterého nějak vidíte. Většina lidí před 2 lety nevěděla, kde je Petr Pavel, ani Danuše Nerudová. Jako věděli taky znalci ekonomie a daní a znalci armády. Jak to, že těch fanoušci a voliči k ní mají tak silné emoční pouto a je silnější než v těch minulých volbách, jestli si ještě vzpomenete na ty kandidáty před 5 lety, Je to tentokrát jiné, nebo se mi to jenom zdá a je to jenom, že to je blíž a mám toho jako jasnější paměť? Protože jsou hezký. A to byla moje doplňující otázka. Možná je to jíma, že jsou dobří a že dobře vypadají a že to dokázali s tím nějak pracovat. Přesně tak, třeba to tím je. Třeba jsou lepší než Jiří Drahoš a Pavel Fischer před 5 lety, kteří třeba neměli takový jako tu přitažlivost politickou. Jako nepodceňoval bych tuhle tu odpověď z publika, protože třeba sociologické výzkumy ukazují, že vlastně fyzická atraktivita jakoby pozitivně souvisí s řadou věcí, ať už to je třeba výše příjmu nebo třeba výše trestu za spáchaný trestný čin, že je nižší u atraktivních lidí. Takže nějaký takovýhle třeba nevědomý zkreslení asi se může objevovat. Na druhou stranu tou jakoby sílou toho jakoby přilnutí těch voličů k tomu kandidátovi, jestli bylo větší nebo ne. Třeba ti fanoušci, co vytvářeli tu kampaň pro Karla Schwarzenberga, ve chvíli, prostě Karla Schwarzenberg nasadil číro, tak to podle mě bylo taky jako velmi jako plný emocí a takových jakoby tý blízkosti. A zároveň si myslím, že my vlastně vidíme nějaký ten výřez. Vidíme ty dobrovolníky, vidíme ty prostě volební štáby, vidíme prostě jako ty, kdo jsou nejvíc uchvácení a možná ty, komu stojí za to, se za toho kandidáta hádat na těch sociálních sítích, ale to zdaleka neznamená, že všichni ty voliči to právě mají takhle těsně nastaven ten vztah. Jo. To bylo i vidět
u té Danuše Nerudové. Ona má samozřejmě nějaký jádro takovýchhle lidí, ale zároveň měla spoustu lidí, kteří vlastně zvažovali, ale ta podpora byla extrémně mělká, protože jí přesně, jak jste říkal, neznali. A tak ve chvíli se objevila nějaká kauza, která vlastně jako zpochybnila její integritu, který oni ani nemohli rozumět, protože kdo rozumí vysokoškolské politice, to je jakoby nezávidění hodná pozice pro ní to vysvětlit, protože to prostě se jakoby člověku, který nemá moc zkušenost s vysokoškolskou politikou, přesně vysvětlit nedá. Ale vlastně velmi rychle třeba zase kvůli tomu jí jako opouštěli. Ale kdybych přece jenom přijal tu tezi, že v něčem tam ta jakoby blízkost byla, tak si myslím, že to mohlo hrát i, že v tom mohla hrát i prostě nějaká ta jako naděje těch, kdo třeba velmi silně nemají rádi Miloše Zemana, že si říkali tak a teď po těch 10 letech konečně prostě budeme mít nějakýho prezidenta, který není ten Zeman. A spoustu těchto voličů, o kterých se bavíme, že jako měli tu silnou pozitivní emoci k Petru Pavlovi nebo k Danuši Nerudové, tak měli zároveň velmi negativní silnou emoci k Miloši Zemanovi. Takže si myslím, že tam byl jakoby tenhle ten moment. No já si právě myslím, že jako že s tou tezí jako nesouhlasím, že to bylo takhle vyhrocený. Jako určitě to bylo právě v nějakých jako segmentech, ale ono je to asi taky tím, v jaký bublině se pohybujeme nebo v jaký části společnosti se pohybujeme. A právě já jsem měla pocit, že před těmi 5 lety to bylo hrozně vyhrocený právě mezi těma podporovatelama Fischera a podporovatelama Drahoše, že to mi přišlo jako strašně vyhrocené, ale taky je to možná tím, že se jakoby pohybuju v těch kruzích, kde se lidi hádali, koho volit. Ale právě, jak říkal Jára, tak mi přijde, že ta podpora, jako nebo to přilnutí k těm dvou kandidátům nemohlo být až zas tak silný, když ta podpora Danuše Nerudové tak rychle spadla. Že to si myslím spíš byl právě nějaký segment a ne jako velká podpora, velké přilnutí. Jo, já s tím absolutně souhlasím. My jsme už párkrát zmínili Miloše Zemana a regiony a periferní regiony. Co vlastně, jak s tím prvním kolem naložili voliči Miloše Zemana? Pro koho hlasovali? Šli k volbám? Víme to? Víme, no. A jak to tedy je? No, přes 93, tam ten překryv voličské podpory Miloše Zemana a Andreje Babiše je přes 93%, takže je úplně jasné, co udělali voliči Miloše Zemana. Šli a volili Andreje Babiše. Možná jenom, jakože záleží na metodě, kterou to zkoumáte, kolik ten překryv nakonec je, jo? Že jiný data třeba dává ta ekologická inference, kterou vlastně publikovali Dan Prokop, jestli sledujete, a pak Research. Jiný data vycházejí potom z těch výzkumů veřejného mínění, ale ten překryv je tam vysoký, jo? Že třeba prostě mezi třeba 70 až třeba tím, co říkala kolegyně, jako že prostě je to vysoký překryv. No. A to znamená, že 70 až 90% lidí, kteří volili Zemana. Jasně. Tak ne, že zůstali doma. Málo lidí zůstalo doma, nebo volilo někoho jiného, třeba pana Baštu. Trtivá většina těch, co před 5 lety šla a hodila to Miloši Zemanovi, tak šli s Andrejem Babišem. A vlastně to jsou ty Zemanovi voliči z druhého kola. Jo, jasně. Ten navýšený počet. Tak ještě než poprosíme publikum, jestli nemá nějakou otázku, tak poslední věc, pak mám ještě nějaké, kdyby náhodou bylo třeba. Už jsme se vlastně mnohokrát bavili o tom, že je tady nějaká podpora nějakých těch kandidátů neúspěšných tomu úspěšnému, tomu vítězi prvního kola. Jak moc lidi vlastně poslouchají ty své kandidáty? A jenom svoje. Třeba voliči Jaroslava Bašty třeba mají svoji hlavu. A ještě není úplně zřejmé, jak ten politický obchod, který se dojednává mezi SPD a Andrejem Babišem, kde pan Foldyna nějak jezdí mezi domy a centrálami a ještě se SPD rozmýšlí, jak to bude. No, oni už dneska řekli, že ho nepodpoří. Tak to mi uniklo. Tak se nedohodli? Dobře. Ale kdyby řekli, že ano, tak jak velkou váhu vlastně má doporučení těch kandidátů? Případně v případě Jaroslava Bašty asi Tomio Okamura je podobně podstatný jako Jaroslav Bašta, kdy Jaroslav Bašta prostě řekl, že ne, ale to pro ty voliče nemusí být zase tak důležité. Takže jak jsou ty hlasy těch lídrů pro to rozhodování podstatné? No já myslím, že jsme v těch minulých prezidentských volbách viděli, že zas tak podstatné nejsou. Mm-hmm. Ačkoliv třeba Michal Horáček vlastně doporučil svým voličům a i jako sám přijel do toho volebního štábu Jiřího Drahoše mu pogratulovat a vyjádřit mu podporu, tak ale ti jeho voliči potom ve velké části zůstali doma. Mm-hmm.
a Miloš, nepodpořili Jiřího Drahoše. Takže si myslím, že to tak úplně nefunguje. Pod dalším příkladem asi může být z téhleté volby z toho prvního kola Josef Středula, který odstoupil a doporučil svým sympatizantům, aby volili Danuši Nerudovou, ale z těch dat to vypadá, že velká část ho neposlechla a spíš šla volit Andreje Babiše. Což asi jsme všichni očekávali. Takže si myslím, že větší ti voliči opravdu mají svoji hlavu a mnohem víc než doporučení toho kandidáta. Tam by opravdu musela být asi jako silná ta osobnostní vazba, že by jsme tomu kandidátovi opravdu tak moc věřili, že by jsme dělali to, co on po nás chce, nebo to, co on nám doporučuje. A spíš si myslím, že tam půjde o nějakou názorovou blízkost nebo nějaké sympatie, které dokáže vyvolat ten kandidát. Jestli se rozhodneme tady jít nebo nejít. A to si myslím, že je opravdu stěžejní otázka třeba pro Petra Pavla, pro to druhé kolo, protože velká část těch nerozhodnutých voličů Danuše Nerudové, kteří jako měli hodnotově velmi blízko k tomu, k těm názorům, ve kterých se překrývají s Danuší Nerudovou, už k němu odešla od ní. A zůstali u ní opravdu ti skalní voliči, kteří chtěli ta konkrétní témata. Byli to mladí lidé, kteří chtěli vlastně jí jako ženu, která reprezentovala nějakou kampaň. A ta kampaň Petra Pavla je přece jenom trochu jiná. A myslím si, že i teďko je vidět ta snaha ukázat, že oni dva budou dál spolupracovat, aby neodlákali ty voliče Danuše Nerudové, u kterých si myslím, že akutně hrozilo, že raději k těm volbám nepůjdou. Takže Danuše Nerudová si prostě musí tu podporu Petra Pavla odpracovat těch voličů a objezdit tím ty náměstí. Aby nezůstali doma. Já s tím úplně souhlasím a myslím si, že právě přesně záleží na tom, kdo je ten protikandidát. Takže u té Danuši Nerudové si myslím, že když si to odpracuje, takže se to podaří, že tam vlastně ty voliči jsou, že se docela překrývají. Mně přijde hodně zajímavý ten Pavel Fischer, kde podle dat to vypadá, že ty voliči se nepřekrývají až zas tak moc, že ti katolíci moc nechtějí volit toho Petra Pavla, nebo že nad ním za stolik jakoby neuvažovali, že vlastně ta základná voličská byla u Petra Pavla a Danuše Nerudové mnohem blíž než u Petra Pavla a Pavla Fischera. A tak proto si myslím, že je právě strašně důležitý pro Petra Pavla, aby se s Fischerem strašně moc taky začali spolu spolupracovat a objíždět ty náměstí, aby jeho voliči nepřišli k Babišovi. A dneska jsem nad tím právě přemýšlela, jestli si to Babiš nemyslí náhodou taky, jak začal řešit to chození do kostela. Jo, jestli náhodou nechce přetáhnout ty voliči. To je zvládku. No právě. No, já si skoro myslím, že nemám co dodat. Já souhlasím přesně s tím, co to je bylo řečeno. Tak máte, prosím vás, vy nějaké otázky? Otázky. Vy jste se vůbec nezmínili o tom rozdělení na ty tři kandidáty a zbytek. To je v pohodě, já myslím... My vás slyšíme, ale možná vás neslyší kolegové publiky. Já už jsem to řekla, já už nechci žádný mikrofon. Prostě to rozdělení 3 plus 6, protože vím, že s tím měli problém ty lidi z té šestky a jestli to celkově neovlivnilo až příliš teda průběh voleb. Takže jaký vliv má to, když se mluví o někom od začátku, že je perspektivní a o někom, že je neperspektivní? Přičemž jasně, pak v těch debatách ten prostor je menší. V momentě, kdy je debata, kde jsou jenom ti tři a těch šest může jako buď koukat jakoby z publika, nebo tam vůbec nebýt, tak to je jasné. Tam je ten nepoměr zřejmý. Ale jak moc je tohle v tom veřejném, nebo ta myšlenka, že těch šest nemá smysl, ti tři to smysl má, tam pojďme se o tom seriózně bavit a nestrácet čas se zbytkem. Jak moc to má vliv na to, na rozhodování? Kolik lidí prostě odešlo od Pavla Fischera, protože si řekli, raději nebudu ztrácet svůj hlas. To je ten bandwagon efekt, jak říkal Jara
Že já myslím, že to je nespravedlivé určitě. Kor v těch debatách, že nebyli v debatách všichni dohromady. Já samozřejmě chápu, že pak je ta debata trochu složitější, že každý má málo času, ale nemyslím si, že to je spravedlivé vůči těm šesti, kteří tam nebyli pozvaní. A to, že průzkumy na začátku ukazovaly, že ty tři jsou favoriti, tak jako je možné, že třeba to třetí, čtvrté místo by bylo obráceně. Jako, je to možné, pokud by ta podpora nebyla tak vysoká. Kdo ví? Ale neměli těch šest úplně stejnou šanci vlastně získat ty voliče, protože já mám pocit, že ti tři, kromě teda Babiše, který jako je známý a tak dále, tu kampaň ale dělá permanentně, jo, že v obytňáku, tak vlastně já si myslím, že jak paní Nerudová, tak i Pavel si to jako dost odpracovali na těch náměstích na rozdíl od těch šesti zbývajících. Takže já to zase úplně tak jako nevidím, že to je až tak zas nespravedlivé, protože tu šanci měli, ale oni jako dost často i to jako odmítali i podporu z hlediska v nějakých financí a tak dále. Takže a to, co vy jste i říkala z hlediska těch diskuzí potom v těch televizích, tak ty diskuze jsme mohli vidět, že pak jako jsou téměř o ničem v těch devíti, až teda klobouk dolů k respektu, který ta byla jedna z diskuzí, která se mi velmi líbila. Tak ale jinak jak si myslím, že to není zas tak úplně v nepořádku. Jo? Netvrdím, není to černobílé, ale oni si to odpracovali. Já si taky myslím, že to nebylo tak, že ty tři kandidáti, kteří šli na Nově, vlastně, vlastně asi mluvíme hlavně o teda televizi Nova, kde opravdu byli všichni tři, ti kandidáti, došlo k tomu rozdělení na tým A a tým B. A nebylo to ale náhodně, nebylo to, že by ta televize sama od sebe vylosovala náhodně tři kandidáty, které tam postaví a kteří jsou její favorité, ale bylo to opravdu na základě dat o nějaké dlouhodobé podpoře. Takže si myslím, že to sice jako asi není úplně fér, chápu z pohledu těch menších kandidátů, na druhou stranu z pohledu diváka a atraktivity pro diváka, zase rozumím tomu rozhodnutí té televize, nicméně na tom příkladu výsledku Danuše Nerudové si myslím, že vidíme, že to stejně zase jako ten úplně rozhodující efekt nemá, že ona v té debatě A byla a stejně ti voliči její odešli. Mhm. Takže si myslím, že ty výzkumy, že to možná politici záměrně trochu přeceňují ten vliv těch výzkumů veřejného mínění. No, já teda si můžu zareagovat. Já jsem právě zvyklý na tuhle otázku odpovídat spíš ve vztahu k výzkumům veřejného mínění, což je trošku jiná rovina. A tam celkem mám na to jako silný názor, ale to ani nejde jinak, když jsem se s tému, že když jakoby někdo říká, že tím vlastně jakoby kazíme tu politickou scénu, protože pak jde jakoby o nějaké čísla v těch průzkumech, tak já jakoby souhlasím, že někdy to může mít prostě ten efekt toho jakoby strachu ze ztraceného hlasu a když je někdo kolem těch 5%, že to prostě může někomu ublížit, to asi nejde jakoby opřít. Na druhou stranu mi přijde, že je hrozně důležitý, aby ta veřejnost měla vlastně povědomí o tom, jaký je to rozložení sil, o kom lidi přemýšlejí, jestli prostě, protože jinak, kdyby to nebylo, tak by prostě Karel Janeček řekl, já jsem matematik, já jsem si to spočítal, že teda jakoby vyhraju a kdo by jako my mohli jak na to reagovat, jo? Nebo když prostě má volič nějakou omezenou pozornost a kandidovali dva, že jo, bývalí rektoři, pan Zima a paní Nerudová a teď jako Tomáš Zima taky rozhodně nebyl nekontroverzní rektor a určitě by se našly věci, které by se v souvislosti s ním řešily, ale tím, že vlastně jakoby nikdy se nestal relevantním kandidátem, tak se to nedostalo do té voličové pozornosti a bylo prostě na tom voliči, aby se teda rozhodl, jestli ta kauza o té Nerudové, se kterou novináři přišli, protože byla favoritka, tak jestli je jako teda odradí nebo ne, jak si s tím poradili, to je jiná věc, ale myslím si, že je v pořádku, že vlastně jakoby v té realitě té omezené pozornosti tak pomáháme jakoby nasměrovat směrem k tomu, kdo je teda ten reálný kandidát a o kom by si ten volič skutečně měl teda udat názor. Nebo reálný kandidát, kdo je ten kandidát s tou největší šancí. Potom, když se teda posune k té otázce, jakoby co ty televize, tam si myslím, že to je trošku těžší. Myslím, že je taky rozdíl soukromé televize, komerční televize, kde přece jenom asi z pozice toho, že teda jsou komerční televize, mají možná nějakou větší jakoby svobodu si to rozhodnout.
A jakoby velmi těžká otázka je to podle mě pro tu veřejnoprávní televizi, jak s tím má naložit ta Česká televize, která nakonec se s tím poradila tak jakoby, jak se to říká, jako ta královna koloběžka, že jo? Že teda byli tam všichni v té diskuzi. To byla princezna koloběžka a je to chytrá horákyně. Děkuju. Takže chytrá horákyně, která teda přišla a přijela na té koloběžce, jo? Tak to bylo, no. Takže teda vlastně pozvali všechny. Ale potom tam udělali to kolečko, proti kterému se kandidáti ohrazovali někteří z těch, jako ty nefavoriti. No, ale tak, asi takhle končím svůj komentář. Ještě pán má dotaz. Dobrý večer, Jan Činágl. Dvě otázky. Na úvod, podle průzkumu patří Česká republika v Evropské unii k nejméně mediálně vzdělaných zemí. Neznáme řeči, necestujeme. A tím o to snadnější manipulace, kdy se slovují pudy, emoce a selské zdravý rozum je utlačován, čili ta první otázka, do jaké míry volí kandidáty nebo předvolují kandidáty média a do jaké míry občan. A ta druhá se týká málo známé věci. Byl podán podnět na neplatnost voleb. Média ku podivu mlčí. A sice zjistilo se, že podpisy na kandidátních listinách kandidátu na prezidenta kontrolovala firma s neznámým vlastníkem na Kajmanských ostrovech. Uzavřela smlouvu s ministerstvem vnitra. To je něco děsivého. Neměli souhlas kontrolovat osobní údaje. Co kontrolovali? Kolik spočítali platných, neplatných hlasů? Co vy na to? Děkuju vám. Já se přiznám, že si nejsem úplně jist, jestli ta druhá část je úplně přesně pravdivá. No, já nevím, protože to slyším úplně poprvé. Já jsem zdržel originální dokumenty a právnické podání. Poslal jsem to všem médiím a nikdo nezareagoval. My se na to podíváme. Ale vlastně asi zajímavé, ta první část otázky, to asi naši hosti dokáží trochu zodpovědět. Do jaké míry o tom, kdo může kandidovat, vlastně rozhodují média o tom, jak se o kandidátech mluví? Jistě, forma působení na veřejnost, kdy se nenabízí fakt jenom fakta, ale podprahově toho volte, toho nevolte. To je špatné. To můžu říct z vlastní zkušenosti, že my bohužel, my podpravového sdělování úplně nejsme schopni. Minimálně teda u nás respektu. To můžu říct celá odpovědně. Ale, máme k tomu něco? Tak já myslím, že to nás vlastně vrací trošku k té otázce, jestli přímá volba ano nebo ne. Jo. Ve chvíli, kdy jsme se rozhodli pro přímou volbu, a myslím si, že to má své výhody, že to prostě jakoby lidi evidentně ta volba jakoby zajímá, přivádí to lidi k politice, k zájmu o politiku, chtějí vlastně se té prezidentské volby zúčastnit a konec konců, že to se říká, že to byl jeden z důvodů, proč vlastně jakoby ta prezidentská volba se stala tou přímou, že vlastně byla oblíbená už předtím, už když volili poslanci prezidenta. Na druhou stranu má to jakoby ruku v ruce s tím jdou nějaký negativa, že ta kampaň prostě nějakým způsobem jakoby musí téct přes nějaký média. Teď samozřejmě ty média, máte určitě pravdu, že prostě podávají ty informace nějakým způsobem, který vždycky není 100% objektivní, nějakým způsobem to ovlivní. Další věc jsou ekonomické možnosti těch kandidátů. Není vlastně jakoby možný asi vést prezidentskou kampaň bez aspoň nějakých jakoby financí, které ten člověk musí sezbírat. Takže je to jakoby fair vlastně překážka, nebo není těch jako otázek, jak ta přímá volba vlastně funguje a jaký má nevýhody je hodně. No. Já myslím, že jakoby určitou výhodou bych řekl je, dokud jako zůstává ta pestrost té mediální sféry velká, tomu napomáhají do určitý míry vlastně paradoxně ty sociální média, které zároveň na ně často se jakoby mračíme za to, že jsou tím zdrojem, kudy se šíří ty pomluvy, polopravdy, nepravdy, ale zároveň vlastně jako je to nějaký způsob, jak vlastně i okrajový média se můžou prosazovat, jak se můžou prosazovat i ti jednotliví kandidáti třeba napřímo ke svým voličům. A druhá věc je prostě udržet nějakou jako mediální různorodost toho prostoru. No, to teda není moje parketa, ale myslím si, že vlastně
jakoby já mám po každý radost, když prostě vznikají nový deníky, nový mediální projekty. Já vím, že jakoby na jednu stranu je to konkurence, ale na druhou stranu vlastně si myslím, že jako právě ta konkurence je zdravá pro to celý mediální prostředí. Jo? V tu chvíli si myslím, že v Česku, tak samozřejmě je tady prostě velký mediální dům, který vlastně jeden z těch kandidátů na prezidenta. Na druhou stranu je tady jako řada dalších médií, takže já jsem v tuhle chvíli spíš jako relativně optimistický ve smyslu tom, že ta mediální krajina je jakoby relativně pestrá, ale to neznamená samozřejmě, že každý dostane jakoby objektivní zacházení skrz ta média, no, v té kampani. Takže já souhlasím s tím, že to nějaký vliv má, ale prostě tomu asi neunikneme v té přímé volbě. Já bych připomněl, paní Čaputová byla zvolena jako outsider díky tomu, že si Slováci odsouhlasili měsíční nebo dvouměsíční moratorium, zákaz propagace, čili vlivu médií na myšlení voličů. Zajímavý postřeh. Myslím, že mají zákaz zveřejňování výsledků veřejného mínění. Ale prostě přerušení na voliči. Tak ještě nějaký dotaz? Pan Marotas. Pozor, mikrofon. Pardon, dobrý večer. Já si dovolím jako starý třeba 80-letý dědek říct toto. Mně tohle to všechno působí na mě jako nějaká televizní veselohra. Jo. Jaké bude ponaučení za 5 let pro ty mladší, který přijdou k volbám? Jaký bude ponaučení? Já jsem oslovil 5 známých žen, dokonce i tady, například paní Drábovou, paní senátorku Němcovou, tady když by oslavy, že jo, na tom, a tak dále, paní Dvořákovou, Cociolaško, to myslím, že ji znáte, ne? A všechny ženy se vymluvily na něco, jo? Paní Dvořáková mi říkala, já jsem stará, no kolik je let, já jako nevím. Proč nekandidovat? Prosím? Vy jste oslovil, aby kandidovali. No. Jste oslovil, aby kandidovali. A oni no jistě, aby, no. Jestli by kandidovali, no a všechny ženy to odmítly. Paní Drábová tady mi říkala, no já bych se musela učit, mě by to nepavilo, že jo? A to je známá osobnost, no a z těch kandidátů, z těch, co bylo těch posledních teda 9, no to byl malý výběr podle mě, jo. A teď jak tady se ozývalo, že se to ovlivnilo médiem, že jo, to je pravda, že člověk otevře noviny, předražení za 25 korun, jo, a tam je pořád tyhle ty 2 nebo 3 a plus ten zbytek, že jo. No tak já nevím, co to je za volby, to je šaškárna podle mě úplně, jo. No. Děkuji. Děkujeme. Trochu se blížíme k závěru, ale to je vlastně zajímavá otázka. Jak to, že byla zase jenom jedna kandidátka? A věřím, že odpovědět v rychlosti tu otázku je asi složité. Ale je pravda, že sice uspěla nejvíc, co kdy jaká kandidátka uspěla, protože předtím ještě žádná kandidátka vlastně neuspěla. Takže, ale byla zase jenom jedna. A jaké bude ponaučení? To je pravda. To je dobrá otázka. Jaké bude ponaučení pro voliče, který měl dneska 16? Já myslím, že česká společnost ještě asi letos nebyla připravena na úspěch ženy až tak vysoko. To je jako můj osobní názor. To není už ani tak můj jako profesní názor. Pardon, a co to znamená? Co to se často říká? To jako znamená, že někdo sedí a říká si, ježiš, tak to ne. Já myslím, že část toho vlastně sedí, je i jakoby za tím propadem Danuše Nerudové. Že i třeba z vlastní zkušenosti jsem slyšela o pár mužích, kteří uvažovali o volbě Danuše Nerudové. A nakonec se rozhodli to tam hodit Petru Pavlovi a hlavně asi z toho praktického hlediska, z toho strachu, že to řeknu lidově, že by si ji v druhém kole Andrej Babiš namazal na chleba. A myslím si, že to byla i jakoby ten strach z toho protikandidáta, z té reality toho protikandidáta, že ta kampaň se očekávalo, že nebude úplně lehká mezi prvním a druhým kolem. A tak si myslím, že se část lidí mohla i proto rozhodnout raději tam ten hlas dát zkušenému generálovi, který má asi větší potenciál té negativní kampani čelit. Takže Kristýna, to, že nebyly 4 kandidátky a jaké je ponaučení? Já s tím úplně nesouhlasím.
Já si myslím, že ona naopak měla hroznou výhodu, že je žena. Že naopak si myslím, že připraveni na ženu jsme. A že právě hodně lidí si myslím, že byli rádi, že se hlásí žena a že žena chce být prezidentkou. A osobně si myslím, že kdyby to nebyla Danuše Nerudová, ale Dan Neruda, takže vůbec takhle nevystřelí v tom začátku, že si myslím, že to byl efekt ženy. A právě si myslím, že ona hodně otevřela ten prostor, že trochu zbořila ten skleněný strop, jak se říká, a že snad po naučení bude, že příště bude víc žen, ale musím říct teda za sebe, že obdivuju každého, kdo do toho jde, protože to je tak strašně náročná disciplína schánět sponzory, bojovat, mluvit se všema médiema, že úplně chápu všechny, kteří to odmítají, a velký obdiv těm, kdo do toho jdou teda. Jarmír, ještě prosím, ještě Jaromíra, nechme odpovědět. Jo, ale já s tím v zásadě souhlasím. Já si myslím, že opravdu jakoby ta její kampaň jakoby rozhodně není neúspěchem. My vlastně tím, že jsme viděli ty její čísla z listopadu, kde prostě se jí dařilo velmi dobře a najednou to vypadalo, že by mohla dokonce postoupit, že dokonce byla třeba v těch průzkumech jako na druhém místě nebo někde na prvním, tak jsme o ní začali uvažovat jako, že prostě má velmi vysokou šanci, a ten její konečný výsledek byl pak zklamáním. Ale neměli bychom zapomínat, že ona skutečně byla vlastně kandidátka, jak jsme říkali, zcela neznámá, která se najednou objevila a vlastně strašně rychle vyrostla. Tam naopak, že ten moment, kdy najednou jsme ji zaznamenali nejdřív prostě na 15% někdy v tom říjnu a pak najednou jako skoro na dvojnásobku v tom listopadu, tak to bylo jakoby výjimečně rychlej sprint, a souhlasím s Kristýnou, že si myslím, že jí tam pomohlo to, že je vlastně ženská kandidátka, že hodně voličů to oceňovalo a že bylo rádo za to, že někdo takhle sebral tu hozenou rukavici a právě tu odvahu do toho boje jít. To, jestli potom naopak v tom finiši to nebyla i nevýhoda, možná, že taky. Možná, že tam sehrál i tenhle ten efekt jakoby roli, jo? Ale tak no. Prosím, poslední dotaz, prosím stručně a prosím smysl. Já jsem jako Ťátko. Já si myslím teda, podle toho jsem já i volil, že situace, kdy teda je válka, že jo, blízko, ovlivnila to, že byl zvolen Petr Pavel, že jo, ale že kdyby v normálních mírových klidných dobách, si myslím, že by žena vyhrála, že jo. Aspoň je můj názor, aspoň. A druhá, pak bych měl ještě otázku, jestli chystáte pak případně, bez ohledu, jak ty volby dopadnou, nějaký sociologický průzkum na to, kdo volil ty dva, že jo, respektive případně i Babiš, pokud doufejme prohraje, že kdo jako sociologicky ho volil, což asi teda my víme, ale jaký důvody ho k tomu vedli, že teda pak byl zvolen případně, anebo pokud doufujeme nebude zvolen, tak proč teda ty jeho voliči, proč ho teda volili, že jo. To je teda první otázka. A druhá, ještě bych prosil, jestli současná vláda teda spolupracuje s vámi jako se sociologií ve vašich výstupech na svým volebním prostě programu, nebo ne programu, ale na tom, co teď momentálně koná, jestli s vámi nějak spolupracuje, že bylo páč, jednak v respektu jsem, se už si nepamatuju, četl výborný článek o tom asi před rokem, sociologický průzkum těch skupin, že v pohraničí a nějakým způsobem jiných než tady v Praze, že jo? Takže jestli nějakým způsobem s vámi, že víte o někom, že ta vláda spolupracuje s vámi jako s nějakým sociologickým ústavem a tak dále a bere nějakým způsobem, ale na tom pracuje, že jo? Ne? Bere si jenom informace a nic s tím nedělá, nebo se opravdu s tím spolupracuje. Tak děkuji. Jenom to k tématu, můžete odpovědět paní Nerudová, jak jí ublížilo to, že jako rektorka školy má naprosto nekultivovaný slovní projev, kdy každou druhou větu začíná slovem já. To mě bylo hodně podstatné. Mě hodně ztratil v těch diskusích. Tak jo, tak já ještě uspořádám ty otázky a jsou skutečně poslední. Jasně, tak se omlouváme. Tak můžeme ještě klidně se vrátit k tomu, jestli Danuše Nerudová, jak působila v těch debatách a tak. A otázka, můžete asi rychle odpovědět, jak moc vlády naslouchají vám jako expertům. A nebo jak moc je expertní hlas ceněn a skutečně mu nasloucháno. A je pravda, že ta otázka ta nepadla, tak to je pravda. Pavel je generál a 800 km od nás je válka. Takže jak moc to vlastně hrál roli, protože třeba ne, ale možná ano.
Tak poslední kolečko tak, této trojotázky. A tak, spoustu otázek. Já si myslím, že obecně se dá říct, že jakoby pro českou politiku, když se k té kultivovanosti projevu, takže to není třeba tak jakoby důležitý atribut, jako je to pro angloamerické země. Je to daný i nějakou jako vzdělávací tradicí, kde prostě tam často součástí toho vzdělávání hodně velký důraz na nějakou rétoriku a ústní a ten verbální projev. Já to třeba jakoby u sebe vnímám jako deficit, že bych sám taky rád se vyjadřoval lépe a hezčeji, ale vlastně jakoby třeba během toho vzdělání v Česku na tom je kladen, na to kladen menší důraz. Mně osobně nepřišel projev Danuše Nerudové, že by byl nějaký jako horší než ostatních. Jako já jsem ho vnímal naopak, že možná i gradoval v něčem v těch diskuzích a že vlastně byl jako diskuze od diskuze lepší. Takže a nějaký výzkum konkrétně, který by se měřil na to téma, to o tom nevím, jako co vadilo nebo nevadilo voličům, to my většinou nejsme schopni postihnout tyhle jednotlivosti. Napovíte mi, prosím nás, co byly ty další otázky? Naslouchají vám české vlády. Jo. Neznám třeba konkrétně vám, ale tak obci. To se dá si říct, ano, velice často, nebo... Myslím, tam momentální, že jo. Dobře, tak jo. Výhledem do budoucna, dejme tomu, Babiš nevyhrál pak volby jako parlament. Tak jako tahle vláda? My třeba jako STEM, tak se jakoby snažíme, aby jsme, když děláme nějaký výzkum nebo analýzu, tak v minulosti asi bylo častější, že jsme to prostě třeba pověsili na web, nebo jsme, a tím to jakoby skončilo, nebo jsme to třeba skrz nějakého mediálního partnera publikovali a tím to jako skončilo. Dneska se asi častěji snažíme i třeba si říct dobře, a kterého politika by to mohlo zajímat, komu bychom chtěli, aby to skončilo na stole a vlastně jakoby jít ještě ten krok za to. A tak snažíme se asi jakoby směřovat ty výstupy, kde máme pocit, že by to mělo smysl i směrem k těm politikům. Asi nedokážu posoudit, jak moc oni potom s tím pracují, nebo co se s tím stane vlastně v tom víru těch všech podnětů, co oni dostávají od těch všech jako dalších různých aktérů, kteří zásobují daty, lobbystických skupin, že jo, vlastně ten jakoby politik je na průsečíku strašně moc nějakých jako silových působení a to, jakou roli v tom potom mohou sehrávat naše výzkumy, to vlastně jako já nedohlednu. A poslední věc, válka pomohla člověku, který je celoživotní voják a teď je na levý službě, tak hrál... Intuitivně asi bych řekl, že do nějaké míry to tak mohlo být, ale tak. Tak já začnu tou válkou. Myslím si, že na jednu stranu mu to pomohlo, na druhou stranu teď to Babiš zneužívá v kampani, že říká, že nás do té války chce zatáhnout, takže je to takové dvojsečné. S tím, jestli nám pomáhá, jestli komunikujeme s vládou ohledně těch našich výsledků, tak já můžu uvést příklad, ne teda výsledky voleb nebo nějaké sociologické průzkumy týkající se tohoto, ale třeba zrovna teďkon spolupracujeme s ministerstvem na výzkumu týkající se korupce, který ministerstvo vyloženě bude používat potom pro svoje plány boje proti korupci. Takže nějaká určitě spolupráce tam existuje. Myslím si, že i na těchto politologických výzkumech nebo výzkumech týkající se politiky. A poslední otázka byla ohledně Danuše Nerudové, jak mluví. A to si myslím, že souhlasím s Jarou, že vlastně já myslím, že ona z začátku byla taková trošku nervóznější, takže ten mluvený projev nebyl tak kultivovaný, ale že si myslím, že se zlepšovala. Ta poslední debata za mě už byla docela v pořádku. A Jaroslav? Tak já zase začnu teda tou Nerudovou. Já si taky myslím, že ten její projev na mě teda rozhodně nepůsobil jako nekultivovaný a naopak taky jsem měla dojem, že v těch debatách postupně gradoval a že v té poslední debatě mi vlastně přišla úplně nejlepší za celou tu dobu. A každopádně musím souhlasit s tím, co říkal Jaromír, že to je opravdu v českých podmínkách trošku marginální v tom voličském rozhodování oproti právě třeba tomu anglosaskému světu, kde jsme zvyklí, že umějí skvěle prezentovat. A to vidím třeba i jako vědec potom na konferencích a mě vždycky hrozně baví, když někdo z anglosaského světa má přednášku, protože je strašně zajímavá, je skvěle podaná. A my to ještě tak dobře neumíme, i když máme kolikrát zajímavá data, tak je neumíme tak hezky odprezentovat a tak zajímavě. Ale
Myslím, že když se podíváme na toho kandidáta, který se umístil na druhém místě, tak vidíme, že opravdu kultivovanost projevu není to, co by rozhodovalo volby v České republice. Je vám nasloucháno? Je nám nasloucháno. Každá vláda má vždycky určitě za sebou tým expertů, kteří využívají různá data. My jakoby nejsme, neexistuje tam ta spolupráce ve smyslu toho, že by nám vláda zadávala, co máme zkoumat, ale ty naše výstupy jsou dostupné a určitě nějaká forma spolupráce vždycky, my jsme jí určitě otevřeni a ti experti, kteří radí vládě, tak jsou těm datům přístupní. Takže to myslím, že určitě ano. A generál a válka. No to je právě to, co jsem říkala předtím, že si myslím, že je jeden z těch efektů. Proč česká společnost možná momentálně není na tu ženu připravená a to je asi to, nemyslím, jako, že by to byla jenom, ale je to tou danou situací, ve které teďko jsme. A mohlo to mít určitě taky ten efekt, že... Nosná témata exekuce, klimatické změny, to je ten problém světa. Ticho. Na to by mohli hodně získat kandidáti. A ti kandidáti ta témata otevírali, měli je, ale minimálně Danuše Nerudová třeba o exekucích mluvila, Marek Hilscher taky se exekucím věnuje poměrně hodně. Ale nejsou to ta témata, která rozhodují volby, evidentně. Tak už, pardon, už je opravdu docela hodně pozdě. Takže já děkuji našim hostům, Miroslavě Pospíšilové, Kristýně Bašné a Jaromíru Mazákovi. A díky vám, že jste přišli a že jste se dívali. Na stranu.